Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal vsetínský rodák a vsetínský hokejový odchovanec Erik Hrňa. Dobrý den. Dobrý den. Eriku, vy jste v letošní sezóně získal extraligový titul s Třineckými oceláři. Je to už druhý titul, který jste s nimi získal. Jak hodnotíte tu uplynulou sezonu? Začátek špatně, konec výborně. No. Začátek jsme měli velice složitý, protože vlastně začínali jsme ligou mistrů. Tam jsme dostali ve dvou zápasech strašnou nálož brankovou od obou dvou týmů a ta sezóna se vyvíjela strašně špatně i po tom, co se týče ligy. Vlastně ze začátku jsme se drželi na nějakém 13. místě, vypadalo to s náma blbě velice, ale naštěstí my jsme pořád věřili, že my jsme makali, tak jsme prostě ty branky nedávali a prohrávali jsme o gól, ale věděli jsme, že když tak budeme pokračovat, že se to otočí. Potom v polovině sezóny jsme chytli sérii několika vyhraných zápasů, což nás zase vyšvihlo tam do těch pater, kde jsme chtěli být. A potom už jsme bojovali vlastně ke konci sezóny, už jsme bojovali o první místo v základní části. To nám bohužel uteklo nějaký ten bodík, ale naštěstí jsme to dohnali všechno potom v tom play-off a zvedli jsme ten pohár. Které to utkání považujete za klíčové? Bylo toto semifinálové utkání z Plzní, ve kterém jste vy třemi body vlastně přispěl k vyrovnání na 2-2? Já si myslím, že to bylo v Plzni, protože oba dva domácí zápasy jsme prohráli. Bylo to 2-0 a my jsme věděli, že v Plzni hrajou velice, velice dobře, že nově tam fanoušci a že to tam budeme mít velice těžké, ale věřili jsme, že když urveme ten první zápas, tak by to mohlo domácí znervoznit a mohli bychom urvat i ten druhý. To se nám naštěstí povedlo a potom to došlo až do 7. zápasu a tam už si myslím, že jsme si pohlídali hlavně jejich dva nejlepší útočníky a dali jsme samozřejmě víc branek než oni a to nás poslalo do toho vytouženého finále. Celá Morava vám určitě fandila. Který z těch titulů považujete za lepší nebo ke kterému máte možná srdečněji blíž, k tomu z roku 2011 nebo k tomu letošnímu? Já si myslím, že to bude ten letošní, hlavně kvůli tomu, že jsem byl víc jeho součástí, víc jsem hrál. Samozřejmě ten titul první, ten byl taky super, ale to jsem byl ještě mladěch a spíš jsem zacpával díry a tolik jsem toho nenahrál. Takže určitě teďka, nebo i během té sezóny vlastně, tak tam člověk se do několika zápasů ani nedostal, nebo tohle, protože na něho nezbylo místo. A teďka prostě ten člověk hrál furt. A takže si myslím, že tohle to bylo určitě lepší, tady ten poslední. Jak dlouho trvaly oslavy a protáhly se až na domovský Vsetín? No, doma jsem to ještě oslavit nestihl. Vlastně pohár mám mít příští týden tady. Takže to bude tak s našima nějaká grilovačka. Samozřejmě kluci mě taky pořád uhání tady ze Vsetína, kdy něco uděláme, tak musím taky tady něco podniknout, takže to vlastně zasáhne skoro až do další sezóny. A v Třinci oslavy byly veliké. No. Já si myslím, že tam tím žilo celé město a i ty oslavy, když jsme projížděli autobusem s uřezanou střechou přes celé město, tak lidé tleskali, fandili, i když bylo pár dní už po titulu, takže si myslím, že to bylo pro všechny velice pěkné a my jsme měli oslavy takové ty hodně ostré, asi 2-3 dny a potom už se to uklidnilo a potom už byly takové ty povinné akce, podpisové a takhle. Dá se to trošku srovnat se vsetínskými oslavami titulu? Vy je pamatujete, byl jste sice tehdy ještě dorostenec nebo žák možná? No já jsem byl, to jsem byl ještě hodně mladý, takže ty oslavy, jak se to tady užívalo, to šlo ještě úplně mimo mě. Samozřejmě extraligu si tady pamatuju, ale přímo ty oslavy, nebo jak to tady bylo, vím, že tím žilo taky samozřejmě celé město, samozřejmě žije i teď. Nebo vlastně žije pořád, takže akorát ty oslavy, ty mě minuly, no. To jsem byl ještě mladý. Vy jste byl autorem 4000 branky v historii Třineckého klubu. Kolik vás to nakonec stálo? Spekulovalo se, jestli budete platit do klubu 4000 nebo 10 000, jak to dopadlo? No samozřejmě pokladní chtěl víc než ty 4000, chtěl 10, přesně tak, ale já jsem říkal, jsou 4000, tak budou 4000 a dal jsem teda ty 4000 a dal jsem s nima nekomunikoval.
Ale taky jste to náležitě oslavili, předpokládám. No to ne, to ne, to ne. To, já jsem to ani nevěděl, nebo já jsem si toho všiml až po nějaké chvíli na Kostce, že tam svítí 4000. Já říkám, co to tam svítí? Jako jsem si říkal, že jsem dal 4000 branek, to je asi nesmysl. To se asi spletli. A potom mi to kluci říkali, nebo vlastně jsem slyšel, jak to tam vyhlašujou. Takže samozřejmě je to pěkné se zapsat do nějaké kroniky nebo třinecké. Ale já doufám, že ta kariéra ještě bude pokračovat, těch gólů tam bude víc. No to se chci právě zeptat. Vy máte 31 let, v Extralize jste odehrál přes 500 utkání. Jaké máte další plány? Další plány? No teďka v Třinci začíná nová sezona. Vlastně ten titul a všechno už je za náma. Teďka už máme po letní přípravě, teďka máme posledních 10 dní volna, nebo volna. Spíš takového polovolna, protože máme individuální plány, kde musíme posílat tréninky, které máme napsané vlastně trenérům, aby viděli, že něco děláme, že se připravujeme i ve svém volnu. A vlastně za 10 dní 4. jdeme na led. První takový si vyzkoušet výstroj, 5. už jdeme do toho naplno vlastně a za týden už nás čeká zápas s Kometou, přátelský první. Takže teďka se soustředit na tu další sezónu hlavně, aby jsme... Já jsem to dneska říkal, aby jsme nejhůř skončili tak, jak minulý rok. Jako. To by bylo úplně perfektní, ale samozřejmě bude to velice složitá sezona, všechny týmy posilujou. A teďka můj cíl je vlastně tuhle sezonu zopakovat tuhle sezonu tak, jak byla minulá. A nejlépe a říct si o smlouvu na další rok v Třinci, protože mi vlastně tenhle rok mi končí smlouva, tak vlastně bojuji o další budoucnost v Třinci. Co vaše angažmá v reprezentačním mužstvu? Vy jste odehrál v repre týmu pouze 2 utkání, ale vlastně se 100% výsledkem, 1 gól, 1 asistence. Jak to vidíte? Nemrzí vás, že jste jich neodehrál víc? Tak samozřejmě mrzí, ale já jsem rád, že jsem dostal aspoň jednu tu šanci se tam podívat a mít ten reprezentační dres doma. Samozřejmě každý, je to pro každého sen, když může jít na repre a vlastně hrát za Česko. A bohužel už další nabídka nepřišla, ale tak jako nic se neděje. Může se stát cokoliv a ty výsledky hlavně se musí odvíjet v tom svém týmu. A když ty výsledky budou 100%, ne-li 200%, tak věřím, že ta pozvánka ještě přijít může. Vy jste přijel na Vsetín na tradiční hokejbalový Stoupa Cup. Každoročně tady jezdíte? Snažím se každoročně. Minulý rok jsem teda nebyl, to mi nevyšlo, protože jsme taky hráli dlouho a měli jsme letní přípravu a já jsem chtěl ještě strávit s rodinkou nějakou dovolenou. Takže jsme jeli na dovolenou a vraceli jsme se vlastně až den nebo 2 dny po Stoupa Cupu. Takže ten jsem nestihl, ale jinak jsem byl zatím na každý. No. A teďka se taky těším velice. Když přijedete na Vsetín, chodíte občas i na hokej. A co cítíte, když se vracíte na Lapač? Samozřejmě to, co tady bylo, když jsem tady hrál. Vlastně já vzpomínám na to, že když tady skončila Extraliga, tak já jsem hrál za juniory. A vlastně fanoušci, všichni, co chodili na Extraligu, tak na nás chodili na juniory. A což bylo úplně neuvěřitelné, protože my jsme hráli ten rok v finále se Zlínem. A ten zimák byl k prasknutí. Jo. Tolik lidí, já jsem říkal, v životě na juniory jsem nezažil. A asi už nikdy ani nezažiju. Takže ty lidi tady chodí neustále, což je úplně super pro město a mají podporu jak města, tak fanoušků, což je super. A hlavně, když se tady dostanu, tak se snažím se jít na hokej, ale tím, že my máme tak našlapaný plán, tak málo kdy mi to vyjde, že bych nejezdím tady pravidelně, ale když už přijedu, tak většinou to se snažím skloubit, abych nějaký zápas viděl. Kdybyste dostal nabídku od Vsetína, který má ambice postoupit zpátky do Extraligy, přijal byste ji? To by se vidělo, jaká ta nabídka bude. Ne, samozřejmě teďka nad tím nepřemýšlím. Samozřejmě, když jsem hrál vlastně minulou sezonu, jsem si zahrál asi 2 zápasy za Frýdek Místek. A zrovna mě poslali tady, takže jsem hrál proti Vsetínu. Takže to bylo takové zajímavé. A zase samozřejmě bylo plno lidí
A já jako takhle, dokud je Vsetín v první lize, tak v první lize fandím Vsetínu. Protože jsem tady vyrůstal, jo, je to prostě moje životní záležitost. Ale až jestli postoupí do extraligy a já budu stále v Třinci, tak budu fandit Třinci, že to je jasné. Myslíte, že má Vsetín na to vrátit se zpátky na vrchol? Já už jsem věřil, že to zvládnou vlastně minulou sezonu. Já jsem věřil, že jim to půjde, protože základní část hráli úplně perfektně. Takže jsem věřil, že budou daleko víc schopní. Teďka, jestli se nepletu, hráli asi s Budějovicema, vypadli? Mně se zdá, že jo. Tam mě velice mrzí, že přes ně nepřešli, protože já jsem si myslel, že je potrápí daleko víc. Takže škoda, no, škoda. Tam jsem věřil, že kdyby přeskočili, tak už budou. Tak v té baráži si bych věřil, že něco uhrajou. A tak jako je to složité, je to těžké. Všechny týmy mají velké ambice a každý tým se tam chce dostat, hlavně těch prvních 5-6 týmů. Takže já doufám, že se jim to třeba podaří tuhle sezónu. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Erik Hrňa. Děkuji, že jste přišel. Není zač. Na viděnou. Cool.